Ahoj, hlásím se s březnovým dílem Reaktoru a už předem upozorňuji, že v dnešním díle se máte opravdu na co těšit. Tenhle díl totiž bude kouzelný. S radostí vám totiž můžu oznámit, že už se nebudete muset koukat pořád jenom na mě, škaredého zlého metalistu, ale moderátorský tým se pomaličku rozrůstá i o něžný element. Už v tomto díle budete totiž moci naživo vidět premiéru nového člena našeho týmu, a to konkrétně Renáty, která vám doporučí zajímavou muziku a pozve vás na nadcházející akce. Hostem tohoto dílu je Martin Martuš Karoubka, bubeník kapel Cradle of Filth, Inner Fear a Titanic, se kterým jsem probral všechny tyto smečky a další zajímavé věci. Taky uslyšíte druhou otázku do soutěže o tři lístky na Brutal Assault, další skvělou muziku z domácí zahrádky a nějaké ty novinky z našeho podzemí. Máme toho dost, tak hurá na to! Now is a tortured one.
A jako hosta dnešního dílu jsem si pozval Martina Martuse Škaroubku. Ahoj. Ahoj, bubeníka, dobrého bubeníka. Martine, díky. Martine, lepší. Výborný, tak, abych řekl pravdu. Já přijdu na to hned z gruntu. Ty vlastně bubneš ve více kapelách, ale nejvíce tvé jméno posledně asi spojováno, že jo, s Cradle of Filth, jo, kde ses dostal. Zkus našim divákům říct vlastně, jakým stylem nebo jak ses k jakým této kapela dostal. Se dostal. Oni se vybrali mě? Jak si tě vyprávět, jako to jenom tak na internetu našli, nebo prostě vidět tebe na nějaké akci? Ne, skrz prostě spoustu kontaktů. Já, když jsem se ustěhoval do Anglie, kde jsem studoval, tak jsem si samozřejmě udělal spoustu kontaktů, seznámil jsem se spoustou lidma a postupem času se prostě moje nahrávky, které jsem zadarmo rozdával po hospodách, jo, nebo po školách a různě, tak se dostali k určitým lidem a od těch lidí se dostali potom k lidem okolo Cradle a takhle vlastně nějak to vzniklo, ta naše spolupráce. Potom mě oslovil management té kapely a slovo dalo slovo, zkouška dala zkoušku a takže tak teď už tam si vlastně, ty jsi z Čech, jo, z České republiky, přesněji. Z Brna. Z Brna, takže z Moravy. Z Moravy. A Cradle jsou z Anglie. Jak to provádíte vlastně, jak provádíte zkoušky, jak skládáte novou muziku a podobně? Přes internet. V dnešní době je to, myslím, že jako naprosto jediný způsob, jak dělá spoustu kapel po celém světě. Jo. Dokonce i spoustu kapel z jedné země takhle pracuje, normálně si posílají vzorky, demo vzorky písniček a vyměňují si nápady, všechno přes internet, takže potom se slezeme, dejme tomu 14 dnů před studiem a všechno se dopíluje, doladí a pak se natáče do studia. A třeba jak zkoušíte taky vlastně přes internet, že máš ty svoje party? Ne, to si posíláme prostě různé ty demoverze a vzorky, když někdo něco vymyslí, tak se pošle prostě jeden ostatním, pak zase jejich nápady a tady takhle, no. Takže potom vlastně vy se vidíte, jak se říká, offline nebo online. Tam se vidíte online a offline se vidíte vlastně jakože naživo na koncertech. Normálně na zkouškách, no jak jsem říkal. Před turné se zkouší třeba 14 dnů, 3 týdny, to stejný přes studiem se normálně potom zkouší. Takže vždycky, když jedete turné. Když je potřeba, tak sednu v Brně na letadlo, za 2 hodiny v Londýně a za hodinu autobusem ve zkušebně a je to. Takže za 3 hodiny, no. To je skoro jako do Prahy. No já to mám jednodušší než třeba Paul, který bydlí už pár let v Americe, takže ten to má složitější. Vlastně, jak si nakousnul turné, jak to máte s hraním? Koncertujete třeba během celého roku, nebo jezdíte čistě jenom nějaké určité tour nebo letní festivaly? Jezdíme jak letní festivaly, tak někdy i zimní festivaly, někdy i jarní festivaly a už jsme dokonce hráli podzimní festivaly, ale... Zadumčivé. Jasně, takže všechny různé festivaly. Ne, samozřejmě jezdíme, když vyjde deska, tak jsme například třeba rok na turné v kuse, s menšíma přestávkama samozřejmě, ale takže se jede většinou Evropa, Amerika, ty jsme hráli v Rusku, po druhé už v Austrálii, v Indii dokonce, různě, kde nás prostě promotéři pozvou. No. Takže takhle, ty vlastně, aby z toho neměl málo, že? Tak co jsem teď zaregistroval, hraješ i v kapele Titanic. Tato kapela je poslední dobou hodně aktivní, co jsem koukal, takže hraješ tam pouze pokud vlastně máš čas od Cradle, nebo? Samozřejmě, já vlastně alternuju s původním bubeníkem Slávkem Fricem, takže to vlastně celá ta spolupráce vznikla koncem léta, loňského roku, když mě kapela požádala, když mám nějaký problémy s bývalým manažerem, jestli bych jim nepomohl, hlavně koncertně, tak jsem samozřejmě nemohl odmítnout, protože je to kapela mýho dětství, jedna z kapel mýho dětství, samozřejmě každý pamatuje vinyl Metal Celebration, že? Takže takhle je to jednoduchý, já když mám čas, tak rád si zahraju, já nerad sedím doma, nebo jo, nesnáším nic nedělání, stejně víceméně buď cvičím ve zkušebně, nebo se věnuju hudbě doma, jo, že skládám hudbu, takže rád vypomůžu, no. A jsi v Titaniku nastalo, říkal jsi, že alternuješ s jejich původním bubeníkem? Pokud Titanic, což vlastně ano, to je pravda, plánuje vlastně novou desku, tak když mě osloví, tak se rád budu podílet. Takže plánuje se, nějaká deska nebo? Samozřejmě, plánuje se. Protože koukal jsem vlastně, kluci vydali poslední desku nějakých rok 96. Jasně, tam mezi tím byla pauza, kdy kapela samozřejmě nehrála několik let, takže jo, tam byly určitý i potom i personální změny v té kapele, jo, tam. Takže se můžeme moc dobře nevím, na novou desku jako Titanic, doufujeme, že i s Martinem. Je to možný, ne?
Každopádně, ty, abys toho ještě neměl málo, si nedávno rozděl Reunion svojí vlastně kapely Inner Fear. Co tě k tomu vedlo? Měl jsi chvilku čas od Cradlu nebo od ty tady? Ne, my jsme začali, no, já jsem začal skládat nebo pracovat na poslední desce Inner Fear, to už je pár let, 3-4 roky naspátek a dokonce myslím, že víc, 5 let. Nějak ještě předtím, než jsem vlastně nastoupil do Cradle. Takže to bylo v celku přirozený, bych řekl. My jsme potom hráli na jednom festivalu v Lotyšsku, kde se mi strašně líbila jedna kapela, kde vlastně zpíval Sergej, zpěvák, kytarista, ta kapela se jmenuje Pretty Nature. A slovo dalo slovo, já jsem ho oslovil a on zase potom měl kamarádku, Vic Anselmo, výbornou zpěvačku, ta souhlasila, potom oslovil jejich kamaráda vlastně, taky Sergej, který svýho času hrál na baskytaru například v Neglected Fields, což je známá kapela v České republice hodně. Kluci nahráli svoje party a deska je na světě. Jak jsi říkal vlastně z Lotyšska, že jo, tam máš spoustu muzikantů, to jsem si taky chtěl výborný zeptat. Výborný muzikant. Taky zkoušíte stejně jako s Krydlama přes internet? Ne, nebo... samozřejmě jasně, to všechno fungovalo naprosto stejně, na stejné bázi, posílání demoverzí a pracování. Oni nahráli svoje party v Lotyšsku, my jsme nahráli, kytaristi nahráli svoje party v Brně, já jsem nahrál bubny teda v Anglii a baskytarista nahrál taky svoje party v Lotyšsku, takže to fungovalo stejně. Co jsem koukal vlastně, ty obstarávaš jak bubny, tak i synťáky? Přesně, já skládám veškerou muziku už od roku 97. Když jsem tu kapelu založil. Jo, a vlastně po 9 letech jste vydali nové CDčko. Firstborn Fear, ano. Takže kdy ono vlastně vyšlo, co jsem mu koukal, myslím na první, první 2012. 2012, takže bylo to symbolické, jo, na tento rok už. Přesně tak, my jsme jednali se spoustou firmama a žádná smlouva nám zrovna dvakrát nevyhovovala, tak jsme se rozhodli, že tu desku dáme zadarmo na internet, jelikož dnešní doba vyžaduje tady tyhle věci, tak jako tak, spoustu lidí by to napřed bez tak stáhlo, než by to koupilo, takže dveře jsou pořád otevřené pro všechny firmy, pořád s nimi jednáme a pokud budeš nějaká slušná nabídka, tak tu desku dodatečně vydáme jak na vinilu, to bychom hlavně chtěli, tak na CDčku. Jsi příznivcem, jo, toho dávat prostě muziku? Já jsem příznivcem dávat muziku na internet, aby se rozšířila mezi lidi a pokud lidi budou chtít tu kapelu podpořit, nebo tu danou muziku, tak si samozřejmě můžou ty nosiče koupit, to samozřejmě není problém. Jiná věc je samozřejmě nelegální stahování a tak, to nepodporuju a to samozřejmě, jo. Jestli tě zajímalo tohle. Jo, přesně. Takže my si teďkom pustíme nějakou muziku a potom klipu budeme zase zpátky, jo? Time!
A jsme zpátky. Pořád tady mám Martuse, je to zlý metalista, mračí se. Co tak na tebe koukám, ty jsi strašně aktivní muzikant. Na Facebooku pořád máš každý den skoro nějakou akci. Když si to tak vezmu, přitom se asi regulární povolání nedá zvládat, že jo? Takže ne. Chápu to tak, že tě muzika živí? Musím to zaklepat na buben, ale pár let už ano. Zapomněl zdůraznit, že je metalová muzika, což byl jeden z důvodů, proč jsem před lety vlastně zkusil svoje štěstí v zahraničí. Takže každý den si někde na cestách? Ne, není to tak, každý den nejsem na cestách. Určitě ne, to bych z toho zbláznil. Jak to máš? Když jsem doma, tak jsem doma, a když jsem na cestách, tak jsem na cestách. No, to jsem si myslel. Jak často třeba hraješ, nebo jak to střídáš? Máš vlastně tři kapely Inner Fear, máš Titanic, máš Cradlefield, do toho teďko jedeš bubenický workshop. Jednoduše, já jsem chtěl nějak vyplnit vlastně pauzu mezi živým hraním z Cradle a živým hraním s ostatníma kapelama, tak jsem si tam naplánoval nějaký workshopy, protože já vlastně jsem podporovaný od těchto firm, ať už je to Pearl nebo Sabian, a samozřejmě dostávám od nich vlastně spoustu věcí zadarmo, tak rád bych jim tímto oplatil tu podporu vlastně, že budu šířit a propagovat šířit jejich jméno a propagovat jejich nástroje. Takže to je logický, spoustu lidí to dělá všude na světě a... Už jsem nakousnul vlastně týdeš teď bubeňský workshop, tady v Třinci v Barku jsem si tě právě na jedné... Dneska jsme v Třinci v Barku, výborný klub. Na jednom tomto, z těchto zastávek jsem si tě odchytil, ty jsi pořád na cestách, že jo? Pořád ne. Není to pro tebe tak trošku únavné? Ne, není, je to moje povolání, takže je to naprosto v pořádku. Ať se lidi přijdou podívat vlastně. Já v celý svůj život vlastně věnuju převážně hlavně muzice, tak je to součástí toho povolání, jako jak pro zedníka prostě, že staví baráky a fasuje si tamhle nářadí, že jo, a jezdí prostě, když postaví jeden barák, tak jde k dalšímu, tak já takhle prostě, nebo... Na těch bubeňských workshopech... Přirovnání mě zrovna nenapadá. Na těch bubeňských workshopech hraješ i písničky přímo Cradle a hraješ naživo, potom radíš živou ostatním bubeňkům a pokud... To není o žádným, jako, že bych podával rady nebo tak, vůbec ne, jo. Spíš je to o tom, že když někdo má zájem, jo, ukázat, jak se co hraje, ať už to jsou starší songy, který nahrál jak Nikolas nebo Adrian, tak nemám problém prostě tyhle věci, jak zahrát, tak ukázat, a já si myslím, že to je docela zajímavý, no, protože oba dva bubeníci zanechali na metalové scéně výraznou stopu, co se týká bubnování, oba dva jsou velmi talentovaní, mají rozlišný, naprosto rozlišný styl bubnování a je to hodně prostě inspirující. A to jsem se chtěl zeptat, bereš to třeba i částečně jako suplování nějakých zkoušek, že vlastně si na těchto workshopech cvičíš tyto songy? To bych klidně takhle mohl vlastně zůstat doma ve zkušebně a cvičit ty songy ve zkušebně. Takže cvičíš vlastně před... Já rád komunikuju s lidma. Já si myslím, že to je docela jako zajímavý, nepoznávat nový lidi, je to součástí mé práce opět. Jak jsme si říkali, jsi vlastně na cestách, taková zajímavá otázka. Kdybys měl možnost vyměnit vlastně tento hektický styl života, dá se říct, protože že jo, pořád se něco děje v té muzice, za takový ten usedlejší, že bys chodil každý den na těch svých 8 hodin do práce. Ale myslíš, že by ti to vyhovalo? Já to dobře znám, jo. Já samozřejmě jako v Anglii například jsem měl spoustu různých zaměstnání, jsem vystřídal a jako když jsem chodil tady jak na střední školu, tak na základní, tak to bylo fakt to stejný, že? No, ale jak říkám, kdybys měl tu možnost, co, měnil bys nebo bys radši zůstal na té bubeňské sesi? Já bych to nechal otevřený, protože třeba ta možnost jednou přijde opět, že jo? Jako, nikdo neví, jak to bude, ale hudební průmysl se vyvíje dál. Zkus třeba s divákům prozradit, kde by tě mohli v následujícím měsíci v březnu vidět. Nikde. Protože zrovna v březnu budu ve zkušebně,
kde budu právě zkoušet písničky Cradle of Field. Na nadcházející desku, kterou se chystám točit v dubnu. Bude nová deska, jo? Už máte třeba název, deska, nebo? Ne, název ještě není a máme skoro komplet vlastně složenou novou desku, ale vyjde předběžný měsíc, vydání je tuším říjen. Říjen. A už můžeš prozradit divákům, jakým stylem se pohrne? Samozřejmě, jelikož se na tom podílím skladatelsky, protože budu nahrávat všechny klávesové partie, nebo nahrávám už na novou disku, tak bude to víc nejenom díky mně, ale myslím, že celkově ta nálada v kapele je taková, že to bude víc návrat k prvním deskám, jak atmosférou, tak hlavně stopáží, bych řekl. No, protože poslední desky byly docela dlouhé, obě dvě byly koncepční, tak tentokrát bude zas opět něco třeba jiného. Doufejme. Rychlá palba, jo? Máme se těšit. Některý by byl rychlejší, bude tam pár ve středních tempu, jo? Jako pár ploužáků, balad, akustických skladek. Diváci se mají na co těšit. Já ti pár teda... valčíků. Valčík, to... Jasně. Tak jo, děkuji ti moc, že jsi nám udělal čas. Díky. Že jsi nám udělal čas. A věřím, že se určitě někde potkáme, díky. Třeba i dokonce na nějakém pódiu. Jo, díky. Květy jsou v plamenech, kořeny syčí. Tři z pěti oprátek na větvých věstí. Točí se do kruhu kolem svý osy. Andělé na lovu sešlou dřeň z rosy. Znalost ohně vyhraje, rovnováha váha, plamen vodu ubije, posel si to žádá. Dřevo sípe umírá, bez hněvu a tváře, sen o kosmu trvá, had nám křídla sváže. S horkostí ve tváři hledám tě ve snáři, voda je zlá, když není má. S horkostí ve tváři hledám tě ve snáři, voda je zlá. Vzýváme sílu popela. Máme tady už druhé pokračování naší velké soutěže o tři lístky na Brutal Assault.
Za poslední měsíc se udály i nějaké ty zajímavosti kolem celého festu a kdo by to ještě neviděl, tak letos bude Brutal Assault celkem 4 dní. Do hlavního programu se totiž prodrala i středeční warm-up party. Navíc letos na Brutal Assaultu vyroste další klubová stage, kde se vám představí i méně známé kapely, takže zase o něco víc muziky a vyžití pro návštěvníky. Samé lepší zprávy, co? A jakáže je druhá soutěžní otázka? Tak určitě víte, že Brutal Assault za dobu své existence vystřídal několik měst, kde se konal. A byla by škoda neprocvičit buď to vaši paměť, nebo schopnost využívat historické zdroje. Takže si zjistěte názvy všech měst, ve kterých se Brutal Assault konal mezi roky 2001 až 2011. Ale jako vždycky, odpověď nám neposílejte a poznačte si ji třeba někam do notýsku, k té z minulého dílu a další info se dozvíte včas. Dvorničtí Avenger letos slaví jubilejních 20 let a u této příležitosti vydávají speciální album s názvem 1992 až 2012. Nejedná se ovšem o klasické best of album. 17 skladeb, které se leze na stopách 79 minut, jsou nahrány znovu, mají skvělý zvuk a nalezneme mezi nimi jak úplně nové songy, tak i několik raditek jako překvapení v podobě nikdy nevydaného materiálu. Nový Avenger vycházejí v únorovém čísle časopisu Pařád. Album Spočinutí je 14. studiovým albem plzeňské Úmrtky. Celá deska je protkána místy temným a zlým black metalem s budovatelskými hitovkami, melancholickými songy, tanečními úlety či jazzovými rytmy. Album je natolik různorodé a kříží v sobě tolik hudebních stylů, že dokáže uspokojit i náročného fanouška. Celé Spočinutí je se svými 13 skladbami rozvrženo do příjemných 77 minut. Tak pokud vás již nebaví jen klasický metal, Úmrtka je přesně to právě pro vás. Neurotic Machinery. Kapela spojující prvky moderního progresivního metalu s klasickými datovými i klidnějšími pasážemi nahrála to s nové album s názvem Exist. Deska byla nahrána ve studiu Shopa pod vedením Standy Valáška, takže je jasné, že nás bude čekat opravdu výborný zvuk a bravurní grafické zpracování si vzal znovu na starost Jarda Deter Bezruč. Celé album je žavou novinkou a pokud hodujete tomuto stylu metalu, určitě by vám nemělo ujít. A já sama za sebe mu dávám 5 hvězdiček. Brněnští Hejden přichází na svět se svou pátou deskou Dolores. A pokud čekáte, že se bude jednat o klasický black metal, tak na to rovnou zapomeňte. Dolores je úžasnou směsicí atmosférického post-black metalu s kurovými prvky. Zní to dost šíleně, ale kluci s Hejden toto hudební spojení dovedli téměř k dokonalosti. Rovněž díky albu Dolores je Hejden nominováno na publicistické ceny Anděl v kategorii Hard and Heavy. Takže je jasné, že tato deska opravdu stojí za povšimnutí. Uchyláci z Valmezu Electricmen jsou zpátky s novým albem Kundodrom a jsou ještě sprostější než kdykoliv dříve. Od nového alba nečekejte žádné zázraky. Elektrici se drží stejného, osvědčeného a vulgarizmy přesyceného punk rocku s hip-hopovými prvky. Ale Electricmen splnili s Kundodromem svůj účel a to nás polavit a rozesmát nejlépe na párty plné alkoholu a lehkých drog. A pozor, všichni studenti a nemajetní mohou zajásat, protože celé album je ke stažení zcela zdarma. České výroční rokové ceny Břitva pokračují 14. ročníkem a vše vyvrcholí 10. března tradičním koncertem v brněnském klubu Melodka. Můžeme se těšit na vystoupení kapel Hayden, Cruel Dalak, FOB, Smashed Face či Unborn. Koncert bude rovněž okořeněn vyhlášením a oceněním nejlepších prvorokových počinů minulého roku. A my s reaktorem budeme pochopitelně při tom. V ten samý den ovšem o 200 km dále se v ostravském klubu Barák uskuteční koncert Dead Grindových amerických legend Exhumed a Magruder Grind či finských Rotten Sun. Jako support se na ostravské štaci představí neméně výborní slovenští a Tag of Rage. Tak pokud nevíte, co s 2. březnou sobotou, tohle je určitě jasná volba. 17. března oslaví volinská metalová stálice Avenger 20 let své existence na scéně. A u příležitosti tohoto výročí je pořadán Dark Metal Fest právě ve Volini. Společně s Avenger vystoupí srbští The Stone, brněnští Root či plzeňská Panechida. A pozor, prvních 150 příchozích obdrží ke stupence časopis Pařád s výběrovým CD Avenger, takže pokud se chcete vypravit na tuto akci, měli byste tam být určitě jako první. Dlouho očekávanou a diskutovanou událostí je turné s přízviskem Brutal Assault Tour 2012, kapel Napalm Death, Hypnose a Brutally Deceased. Tento masakr vypukne 19. března v Jabloneckém Eurocentru a pokračovat bude dál 20. března v Chebském kulturním centru Svoboda, 21. března v Pardubickém Kruťáku, 22. března v ostravské rock'n'rollové garáži, 23. března v Slavonickém kulturním domě a dále na Slovensku, 24. března v Tenečínském Pianu a 25. března v Košickém Koloseu. 30. března se v kulturním domě v Dolní Benešově můžete těšit na její 7. ročník pražského rockového jara. Vystoupí takové kapely, jako je ostravská mátička Melton Tumor, melodotový sklep Master z Opavy, trashový crossover z Píště Hletnes či hardcore crossover z Bučovy z Forest Jump.
Koncert začíná přesně v 7 hodin večer a vstupné jak jinak než lidové, a to 80 korun. No a máme tu konec. Doufám, že se dnešní díl líbil a otázka do soutěže o 3 lístky na Brutál nebyla moc těžká. A co říkáte na Renátu? Kde jí to co? Už v příštím díle budete mít možnost si užít o něco víc. Určitě neváhejte a pište nám tipy na to, co byste v Reaktoru rádi viděli a slyšeli, o jakých nových CD by měli vědět i ostatní a jaké akce by se tu měly objevit v příštím díle. A za měsíc se na nás můžete těšit zase tady na Ibisu. Ave.